Stej se, 3, 2, 1, teď! Tak otočka. Ano, pojede k té disciplíně hodu blokem, to má nastrajnovaný. Nouf totiž přiznal, že je to jeho silná stránka, odhazovat bloky. Ano, málem tam nevrátil rukavice, ale vzpomněl si. Teď dočekají plechovky. Je dobrý. Něco tam spadlo, že? No. No to byl holub, jo. A co trefí teď tou vzduchovkou teda? Pozor. Tak a Nouf je v cíli a čeká ho poslední disciplína, výměna kola. Nazdar, Bejko. A byl něčím znervozněval. Noufe, něco ti z toho teče. To bude ten plyn. Ale jde z toho pára. To jak se potí. Tak a Nouf už dotahuje. Ne, on ještě nedotahuje. Aha, teprve sundává. Jedu. Tak pozor. Ale odazoval dobře matku. Ano, správně. Tak. Nouf dotáhne. Jo, koukej, jak se Vypne vytřepeno. stopky, já zjistím čas a nám se pomaličku nachystá poslední účastník této disciplíny Gazi. A dává ti tam plechy z Trabanta. A jenom s tím kolem háže, viď? Tak, Noufe, pojď se stopkama, sem za mnou a ukaž mi ten tvůj zázračný čas. Nic tam